Ostrava hostí tento prestižní juniorský podnik po 11. v historii, což je světový unikát. Rekordní je také účast. V Ostravar aréně se představí 130 závodníků. Ostrava si toto zaslouží a myslím si, že obzvlášť letošní Grand Prix bude velice silné. 37 států je rovněž náš rekord. Ambasadorkou 5. závodu seriálu je naše nejzkušenější závodnice, 18-letá Michaela Lucie Hanzlíková, účastnice seniorského mistrovství Evropy v krasobruslení v Ostravě z roku 2017, kde obsadila 20. místo. Teď se stala tváří juniorského podniku. Já jsem moc ráda, že jsem zpátky v Ostravě. Je to můj nejoblíbenější stadion, takže doufám, že se mi to tady povede. Zatím se mi to tady vždycky nějak povedlo, tak doufám, že budu pokračovat. Kromě Hanzlíkové se představí také Třinecká Janičková a Štěpánová z Kopřivnice. V kategorii juniorů, pak bělohradský Mrázek a Jakubka, ale také špičkoví krasobruslaři z celého světa. Obsazení je velice silné, jsou tady medailisté z minulého mistrovství světa juniorů, jsou tady medailisté z minulých junior Grand Prix. Divák, který přijde, najde si ten čas do haly, určitě bude spokojený. Program Grand Prix začíná ve čtvrtek a končí v sobotu. Vstupné je symbolické, 50 korun na den. Tomáš Tikal, Televize Polar.